ve stávající podobě tak jak platí. To nelze. Co jste říkal, že ta stávající budova je nesouladná, to je samozřejmě nesmysl, protože ta budova vznikla v době, když žádný územní plánování nebyl. Musíte přístavba, takový je to výstřih. No, přístavba, který jste přístavba. Tak, že současný územní plán tam má dáno 5 pater. A jestli by se počítalo, kdyby se to počítalo, tak to podkroví za 6. patro, tak by to bylo v rozporu se stávajícím územním plánem. Tak jsem to bral. A jestliže to podkroví vzniklo, teď řekněme v době, kdy platil ten územní plán, tak by to vybudování toho podkroví nemělo vzniknout. To máte pravdu, nicméně ten územní plán platí od přesně 22.2.18. je platnosti těch 5 nadzemních podlaží a v té době, co platí ten náš takzvaný nový územní plán, žádná přístavba nevznikla. Takže to, co vzniklo předtím, ta přístavba, to já jsem to bylo ještě přede mnou, tak prostě bylo za platnosti starého územního plánu a ten to zřejmě umožňoval. Zřejmě, ale tak to zřejmě nebylo. Jsem chtěl prověřit, ale ten nový územní plán, který to říká těch 5 nadzemních, platí zkrátka od února 2018. Z mého pohledu je to zkrátka banální věc, poměrně byrokratická, pro ten úřad. Protože to musí projít tím celým procesem a pouze se bavilo o tom, že v textu bude místo 5 nadzemních podlaží 6. A bude to trvat půl roku, než tím procesem projde. Žádný nový bloky nevymezujeme, samozřejmě to netýká bytovek, to je péčí, bude to prostriktně pouze na stavbu nemocnice jako takovou. A samozřejmě vy jako zastupitelstvo budete tu změnu schvalovat, takže kdyby tam bylo něco, co se vám nebude stát, tak to nestává. To je teprve pořízení, nebo rozhodnutí o tom, že zadám. A bude ten proces teprve běžet, kde se budou všechny ty orgány vyjadřovat. Takže to je v časovém presu, protože ta nemocnice chce stavět. A protože víme, že ten úřad je sledovaný, žalovaný, tak to se není dost. Jde o to, jestli úřad to má pod kontrolou, tak, aby v podstatě ta budova, která na ten přístavek, který tam vznikne, neměl vlastně s plochou střechu a o jednou patro navíc. Jestli to máte pod kontrolou tak, že vlastně bude tam 5 podlaží na zemí, které budou v souvisí, jak tam vidíme, ty okna a další patro, nebo to nadzemní podlaží, jak se nazývá, bude v rámci sedlové střechy a bude mít stejný charakter, jak ta nejstarší část té budovy a bude to pohledově stejný, tak asi si myslím, že to je vlastnostní pořád. Ale bylo to, aby ten přístavek, kde ty přístavky, které tam byly ty nové, které byly někdo v tom novém věku udělány, jsou bez té sedlové střechy a mají pouze plochou střechu a mají jenom 5 nadzemních podlaží, tak aby u nich nebylo těch nadzemních podlaží, aby ten přístavek nebyl v tom stylu, v tom novým a neměl o jednoho nadzemní podlaží. No, tenhle přístavek, který tady vidíte, je samozřejmě nějaký futuristický, který se tam úplně ta stavba samotná té nemocnice je v tom našem územním plánu uvedena jako významná architektonická stavba. A znamená to, že tu projektovou dokumentaci může zpracovat pouze architekt. Takže prostě prvořadým požadavkem mým je to, že ta stavba bude vypadat co nejvíce té původní budovy, čili ta sedlová střecha je naprostou prioritou. To jestli bude o 2 metry vyšší, to už prostě závisí se na těch dnešních normách. Těch fejšek, které jsou úplně před 80 lety, nebo když se tady musíte stavovat. A to je komunikovat, takže budeme mít 5 za okem a nad tím sedlovou střechu. Budeme mít 6 za okem a nad 6 oknem bude sedlová střecha. Takže nám přijde patro na tom případě. Patro nám... My máme stavící budovu, kde je 5 za okem, pak je sedlová střecha. Budeme mít 5 řad okén a sedlovou střechu? Nebudeme mít 6 řad okén? Budeme mít 6
třeba okem a sedlo na střechu. A sedlo na střechu. Tak to na případě tohle, jak to dá dodáváno, nesouhlasí s tím stavem, protože jestli to je daný, že oni chtějí stavět tak, jak to je, tak je to jinak. Teď vidíme pět třeba okem a sedlo na střechu. Oni nechtějí stavět tak, jak to je. Oni potřebují šest nadzemních povrchů. A tak proč je tam napsaný, že chtějí stavět tak, jak to teďko je? Protože teď máme pět řad okén a sedlovou střechu. Máme pět řad okén a využití podkrovu. Takže místo výtěžů, který tady vidíte v té střeše, budou standardní okno. Nebo tak. Bude sedlová. Takže bude pět řad okén a nebo a sedlová střecha, nebo bude šest řad okén a sedlová střecha. Bude šest řad okén a sedlová střecha. Ale říkám, nechci, že to nebo mělo, když jsme, že já myslím, že uteče,
řízení je zkrátka jako zásadní. Ten záměr je zkrátka enormní. Prostě já se nechci dostat do toho, že my to budeme se zamítnout, protože to území má nebude hodně. Že dokud nebudou mít změnu, tak oni zkrátka si nebudou. Pan kolega, pan. Dámy a pánové, jakkoliv chápu, myslím, Petra Karvara, on přišel na něco, co skutečně jsme nechápali 5-6 paté, aby se to nějakým způsobem vyjasnil, ale současně musím říct, že nemocnice Hořovice je devíza. A zaplatí pána, že tady je. Ta proslavila Hořovice víc, než to jeho hořovický fotbal, než hořovický hokej. A jestli něco se zaslouží podporu, tak je to nemocnice Hořovice. A proto si myslím, že všechny ty nápady, které říkal, nebo argumenty Petra Karvara, uplatněné v tom dalším řízení. Ale pro Boha teďka pojďme hlasovat o tom, jestli umožníme tento bod. A pojďme dalšímu. To je můj návrh. Já jsem teda na Petra Karvara, jestli má nějaký protinávrh. Ne, já nemám hodně návrh, tady věci tady v podstatě zastavovat nějaký stavební řízení, tak byla pravda argumentace, aby připadala další kubešikovná rozběhost, to tady to. V žádném případě říká, ať ta nemocnice je, ať se rozrůstá ještě mutikami na, ale ať ta argumentace je taková, která nebo mě tady představání konkrétnější a víme vlastně, co jde schvalovat. Dobře, ale proti nám to žádný má. Má ještě někdo ještě do diskuze? Tak, předes prosím ten usnesení číslo 4. Zastupitelstvo města Hořovice příslušné podle paragrafu 6 odstavce 5 písmena a zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, platném znění stavební zákon, dále jen zákon schvaluje pořízení změny územního plánu města Hořovice číslo 1 dle ustanovení paragrafu 55a odstavce 2 zákona na návrh společnosti NH Hospital akciové společnosti číslo 2787-2963 a současné zastupitelstvo ve usnesení paragrafu 45 odstavce 4 zákona podmiňuje pořízení změny územního plánu úplnou úhradu nákladů na zpracování změny navrhovatele. Děkuji za návrh. Kdo je pro? Proti, zdržel se jeden. Jo, takže to nebyl přítomen. Dobře, takže návrh byl přijat. Děkuji. Pojďme k dalšímu bodu, a to je schválení komunitního plánu sociálních služeb města Hořovice a spárných obcí na období 2020 až 2024. A já bych poprosil paní starostku Gránskou, aby tento bod uvedla. Tento dokument vlastně je pokračování dokumentu z roku 2014, který se jako na něj navazuje a vzniká z povinnosti obsažitelů pozorností zajišťovat sledování potřeb poskytování služeb na své území. Já myslím, že to let ten dokument vznikl hlavně díky pečlivé a důsledné práci odboru sociálních věcí, zdravotnictví a školství a ve spolupráci s Centrem pro komunitní práci střední Čechy. Věnovali se tomu tak, že docházelo podrobným sociologickým analýzám za použití odborných postupů. Ten dokument obsahuje charakteristiku a popis území celého ORP, územní a financování sítě sociálních služeb, stav a rozvoj poskytování sociálních a návazných služeb. Stěžení je stanovení 8 priorit pro nastávající období. Já myslím, že jsme se všichni asi s těmi priority seznámili. A proto dávám podnět k tomu, aby byl dokument schválen. Dobře, takže já děkuji za úvod a otevírám rozpravu. Prosím, paní Vedová. Já vám řeknu ty základní změny, které budou vidět, bohužel, teda pro nás později, když už máme zapevněnou schválku. Takže bylo řečeno, že
bude vyjmenován v zákoně přímo materiály a příslušný pol. Bude jich velmi omezené množství, které se bude moci skládovat. Procento 20% ze všeho navezeného bude navýšeno na 25%. A to nejdůležitější je, že bude vybírat peníze nikoli provozovaté skládky, ale bude ho vybírat Státní fond životního prostředí, který bude přerozdělovat provozovatele skládky a město. Čili, že AB už nebude u nikoho, nebo ani nikde nás to vytýká, ale my to dostaneme tak, jak jsme představili. Týká se to komunitního plánování, to znamená Tak teď prosím zpátky k sociálním věcem, ano? Tak máte někdo, už jste byla v Různé, ale... Tak má někdo? Já jsem si říkal... Vy jste si spletla komunál s komunitou, jo? To se stalo. Tak. Takže ke komunitnímu plánu nikdo nic nemá, ale teď tam utek pan předseda Národové komise.